No, mně je to poprvýkrát, že se stretávám u Honzu Krausa, takže povedzme, že je to už taká krátká tradícia. Je to, myslím si, velmi zábavné a člověk musí být stále v strehu. Netuším, ale to tak je vždy. On má tu výhodu, že on ví všechno a my nic, my musíme rychle reagovat a on se na tom baví a většinou aj diváci. Ale zase si myslím, že nezachádza prídel, jakože když už je někdo na zemi, tak už nekope do něho. Já si to nechám na večer. No, otázku. Možno, že by se to otočilo, že by som ho prijal jako hosta o svojom programe, ale to už nebude. Ale raz jsem ho mal, jsem robil taký program, taký jsme boli, a tam jsem se pýtal já jeho. Ano, ano. Trochu jsem unavený, lebo mám za sebou několikoměsíční kampaň, ale aspoň jsem taky rozhovorený teraz. Celkom se těším, ano.